Zdarec, lidi, tady Wolf a já vás vítám u nové série, kterou se stává Subnautica Below Zero, neboli pokračování původní Subnautiky. Prosím o nepsání žádných spoilerů, jinak budu nucený vypnout komentáře k videím, protože hru jsem si nespoileroval od doby, co vyšla do Early Accessu. Sice jsem ji zakoupil v Early Accessu, ale nehrál jsem ji. Vím jenom, jak se dostaneme na planetu, to je celý. Každopádně jdeme rovnou na to. Dáme si novou hru, dáme si přežití. A jedem. This is the farthest I can take you on company space bucks, Robin. You sure you want this? The research is in everything. It is to me. And Sam. I need to know what happened. The meteor storm. I can use it for cover from Altera's eyes. Gonna miss you, Robin. I'll find my way back. Approaching 4546 speed. Surface temperatures. Drop pod deployed. Tak, tohle je to jediné, co jsem ze hry zatím viděl. Jo, díky moc. Užijte si pobyt. No, výborně. Takže, my hrajeme za Robin, která chtěla mermomocí na tuhle planetu. Na orbitě jsme mohli vidět nějakou stanici. Nevím, jak dlouho po jedničce se hra odehrává. Každopádně, vlevo máme životy, hlad, žízeň, ale i teplotu, kyslík, ale i teplotu, což je teďkon 100. A když se vzdálíme, tak já tady můžu pobrat nějaký věcičky. Nechci tu světlici aktivovat, ale... Voda. Otevřte PDA, tak jo. Ale už vidíme, že vlevo ta teplota klesá. Přežití. Arktický sborník pro přežití. Jo, každopádně, když otevřu inventář, tak se mi to nepauzuje. Můžu si nastavit, že jo, ale já si to nechám takto, jak jsme byli zvyklí z prvního dílu. Každopádně ty meteority, které nás tak nějak kryly, tak nás teď budou asi ohrožovat trošičku, takže bychom asi měli co nejblíž tamhle k tomu záchrannému modulu. Tak já se jdu ohřát. Teplota stoupá. Tak a tohle je zatím všechno, co jsem ze hry viděl doposud. Tak se koukneme. Arktický sborník pro přežití. Povrch. Ve hře by mělo být více pevniny, což už je vidět na první pohled. Jo. Dobrodruhům zkoumající povrch v chladném podnebí se doporučuje, aby přijali další opatření. Silný vítr může mít za následek rychlý nástup podchlazení, vyhledávejte proto přírodní úkryty nebo regenerační horké prameny. Prameny. Neočekávaná zajišťka, nikdy nevíte, jak dlouho budete pryč z domácí základny. Nezapomeňte si zabalit oběd a horký nápoj, je-li to možné. Vrstev není nikdy dost, investice do kvalitní zimní výbavy se jistě vyplatí a budete v teple a bezpečí. Pamatujte, pokud máte pochybnosti, nechoďte ven. Pozdě. Arktický sborník zase. Vítejte v dobrodružný módu Xenoworkře. Přiletěli jste do arktického podnebí. Vaše velká expedice začíná. Vaše Xenowork PDA je vybaveno pro monitorování vaší teploty a vitálních funkcí. Vzhledem k tomu, že jste si stáhli arktický sborník pro přežití, bude také čas od času vydávat rady. Ve prospěch budoucích dobrodruhů bude vaše zařízení také zaznamenávat vaše pozorování a nálezy.
Kontrolní seznam přežití. Najděte bezpečné prostředí, v případě potřeby poskytněte první pomoc, získejte nouzové zásoby, pokud jsou k dispozici, prozkoumejte okolí, zda neobsahuje hrozby a zdroje, najděte nebo postavte spolehlivé útočiště, postavte potřebné vybavení pro přežití pomocí fabrikátoru, vyhledejte další přeživší pomocí přítomného pozorování nebo rádiem, udržujte fyzické a psychické zdraví. No, díky moc. Konstrukční plány, tak už umíme mobilní loděnici a kluzák očividně, opravátor a ruční sken, výborně, fabrikátor, víme co je, konstruktor víme co je, solární panel je šťáva, to víme co je, deník sem, oznámení o úmrtí. Vážená paní Ayo, jménem Zety Landon, vedoucí robotické sekce 4546B a Indri Cormack, prezidentky Altera Transgov, vám s politováním musím oznámit úmrtí Samanthy Ayo. Zemřela na planetě 4546B, bohužel v důsledku zranění utrpených při nehodě způsobené její vlastní nedbalostí. Dovolte mi, abych vám sdělil nejhlubší soustrast za ztrátu vaší sestry. Takže my hledáme naší sestru. I když tuto chvíli nejsou k dispozici další podrobnosti, obraťte se na ministerstvo pojišťovnictví a reparací ohledně vašich povinností jako blízkého příbuzného, pokud jde o uhrazení škody a právní poplatky. Pokud máte nějaké dotazy, můžete podat formulář a váš dotaz bude vyřešen v sekvenčním pořadí s pozdravem Emanuel, nějaký jméno, komunikační oddělení. No, paráda. Zprávy ostatní budou sozeno. Tak to ještě přejedem. Já vím, že se tu objevuje spousta zvěstí, takže chci jen uvést pár věcí na pravou míru v duchu otevřenosti a transparentnosti, které, jak víte, tady znamenají hodně pro nás všechny. Především ne, Altera nás nekoupila, stáli jsme Xenoworks, nebudeme se stěhovat kanceláře nebo začínat nějaký hierarchický systém nebo dokonce zviditelňovat vás na place či něco podobného. Nicméně byste měli být vidět výjima sváteční svačení o samotě. Jsme stále svižních bytí prvovýzkumní, jak jste všichni podepsali. Takže co tedy znamená tahle akvizice? No, hádám, že nejpříjemnější způsob, jak to vyjádřit, je více vybavení, více výzkumu, více riskování, více experimentování, více všeho, co nás dělá skvělé a nejvíce všeho více peněz. Pro nás všechny, pro vás a vaše výzkumy, ano, a svačiny. Lina bude za chvíli nápomocna s výměnou vašich starých generací Xenoworks PDA za fajnové Altera vylepšené modely a pohodlně vám pomůže s některými opravdu malými změnami zásad, které vám pomohou udržet vše hladce v chodu. Takže gratuluju všem společně, že jsme to zvládli a budeme schopni udělat toho mnohem více. Takže to máme nějaký, tady to vidíme i Xenoworks, máme nějaký pozadí, víme už proč tu jsme. Zpráva signálu, záchranný modul, jasný, inventář, to je všechno, co jsem teď sebral. Takže se jdeme asi vydat k tomu modulu, protože co tady budeme asi tak jinýho dělat, že ano. Co pak je toto, to je část této lodě. Tady máme nějakou ještě věcičku, baštu. Dobrá, aktuálně nemáme vůbec nic, parají tady samý šutry. A není to tady úplně bezpečné, takže teplota by byla, jídlo nějaký sebou mám, vodu taky, takže padáme. Super. Holy smokes. That did not go as planned. I should find a way into the water and get to the drop pod. Jasně, musíme najít cestu do vody. A co seš ty zač, ty kytko? Díky tomu, že jsme prošli jedničku, tak je to tady už bezpečný, není to tu bezpečný to asi těžko, ale není to tady zamořený. Tou nemocí, tu jsme vyléčili. A tamhle někde by měl být náš záchranný modul. Tamhle to vypadá, že už máme první živočichy, nebo to jsou šutry? Vypadá to moc pěkně tady. Tak ukáž, bude mi hodně velká zima v té vodě. Hohou. Ne, jsou to ty tučňáci, tak první skočení do vody. Jú. Paráda, teď by to chtělo asi získávat nějaký věcičky, vápencovej ten.
Jo, musíme se do toho trošičku zase dostat, ale bude to fajn. Tučňáci, prapodivní. Chtěl by to ten skener. Hele, tebe chci. Tak, máme rybu. Boomerang známe. Jo, aktuálně, když jsme ve vodě, tak se vlevo přehodí teplota s kyslíkem. Protože ve vodě je důležitější kyslík. Hele. Oxygen. Ano, kyslík vím. Vím, že ho momentálně nemám, díky moc. Doplní se instantně a prohodilo se to. Hele, můžu se zeptat, proč je můj záchranný modul pod vodou? Asi protože nemá plovák, bych tak řekl. Jú, co je tamhle to za útvar? Velice zajímavé. Krystal, tak. Jo, to jsou solární panely, to je super. Našla jsem záchranný modul, no to je paráda. Tak. I want to offer my sincerest condolences on the passing of your sister. I got to know Sam better towards the end of my mandate with Alt. Chci vyjádřit upřímnou soustrast o smrti vaší sestry. Se sám jsem se lépe seznámila ke konci svého mandátu u Altery na 4546B, když jsme byli společně převeleni na základnu Outpost Zero, často o vás mluvila laskavě. Myslela jsem, že byste měla vědět, že mi to nesedělo, když Altera uzavřela Saminu smrt jako nedbalost. Samantha Io, se kterou jsem se setkala, byla spoustu věcí, laskavá, chytrá, oddaná své práci, ale nikdy ne nedbalá. Přála bych si, abych vám mohla nabídnout něco hmatatelnějšího, ale můj přístup k informacím byl přerušen. Možná jste v lepší pozici, abyste se podívala na věci, než můžu já. Pokud můžete, byla stanice Delta naším ústředím. Odchod byl ve spěchu a stále by tam mohly být informace. Má velkou radiovou věž, nelze jí minout. Doufám, že najdete odpovědi, které hledáte. Super, takže oznámení úmrtí jsme si přečetli, tady už máme zprávy. Well, Sam, I guess I might as well gather some tools and resources before starting my search. Hope that radio tower is as easy to spot as Lil said. Jo, doufám, že to bude rozpoznatelné, jak řekla. Tak, fabrikátor, výborně, můžeme si upíct rybu. Tak, zežereme boomerang. Výborně, co tady máme? Sklad. Aha, tam nemáme vůbec nic. Ale tady máme aspoň výbavu, co můžeme udělat. Takže, nůž, světlici máme, uděláme si nůž. Jo, jestli teda získáme silikon. Baterku, skener, takže jdeme hledat. Bude potřebovat nejdřív kudlu. Čekaj, asi tady tak trošku všechno uložím. Vezmu si sebou nějaký pití a nějakou sváču. A jdeme zatím. Je noc, co? To nevadí. Tak, jdeme. Chyťte mě, chýřovce. Jo, tutoriálek, jasně. Nové zvíře objeveno. Vzduchový měchýř. To je... Vzduchový měchýř je jasně to, co mě dostane rychle nahoru. Chápu. A když se podíváme tady ještě na deník. Tohle to jsme všechno četli. A tak si asi přečteme ty zprávy a pak budeme asi skložit nůž. Robin, hádej co, dostala jsem tu práci, jdu na 4546B. Teď budu schopna zlepšit mechanického ptačího obojživelníka ve stresových podmínkách v reálném světě. Poslouchej, vím, jaký je tvůj postoj k Alteře, ale jen doufám, že jsi šťastná. Tvá sestra je šťastná, určitě doufám, že moje sestra je taky šťastná. Nemůžu se dočkat, až spolu budeme moci znovu mluvit. Chtěla jsem se tě na něco zeptat. Můžeš hlídat Augie? Když jsem pryč, potřebuji někoho, komu můžu věřit, aby se postaral o moji nejlepší malou Bramboru. Fuj, Brambora. Poslouchej, zkoušela jsem to, ale je to jméno. Ale to jméno prostě nesedí. Je to moje malá Augstrobite. Augstrobite.
Škrobovité, hlízovité přezdívky nechám na tobě. Každopádně, pokud říkáš ano, děkuji, Segra. Další, tady máme její fotku dokonce, posílá tady odsaď. 4546B volá Robin, ozvi se Robin, smích. Pamatuji si, když jsme hráli vesmírního průzkumníka? Je to něco takového, ale je ještě těžší komunikovat. No uvidíme, dostala jsem tvoji poslední zprávu, Altera mě, jak si řekla, nemění. Všechno jde dobře, můj projekt má nové jméno. Rozlučte se s mechanickým ptačím obojživelníkem a přivítejte špionážní tučně. Cvičíme roboty, aby napodobovali místní tvory. Podívej na fotku. Jo, takže tohle je robot, to není ten tučňák. Aha. A myslím, že mám někoho v merku. Vím, že to nezní jako já, jen jít na rande. Nemluvě o převážně neobydlené vodní planetě, ale... Vlastně víš co, zapomeň, že jsem něco řekla. Jo, pravděpodobně to ani není reálné, ale stejně. Je mi líto, že Xenoworks má finanční problémy, zní to, jako by vás stále zaměstnávali oni. Vím, že neexistuje způsob, jak zaručit, že spouštění mimozemské inteligence bude úspěšné, ale dala jsi do toho tolik. Doufám, že najdeš způsob, jak pokračovat. Vím, jak moc to pro tebe znamená pracovat na malém místě, kde máš kontrolu nad svým výzkumem. Dobře, musím jít. Později, Segra. Miluji tě. Další zpráva. Bez fotky. Hej Robin, dostal jsem tvoji fotku Augie. Moc děkuju, že se o ní tak staráš a když to... Potrhla Brambora. Vím, že je s ní práce, ale moc si toho vážím. Já se trochu bojím o mé druhé dítě, Missy. Jeden z mých tučníků našel něco velkého, ale Altera řekla, jenom není tu nic k vidění. Na rovinu, jsem trochu ráda, že mi nemůžeš odpovídat a nemůžeš, víš co, vmést mi to do tváře. Do toho sluň se v opojné záři faktu, že jsi měla o nich maličko pravdu. Můj projekt je důležitý, moje práce, moje bezpečí. Slyšela jsem, že Xenoworks byl koupen. Je mi to líto, ale aspoň máš stále svoji práci. Vypadá to, že jsi jednou z nás, ať se ti to líbí nebo ne. Vítej do Altera rodiny. Měla bych pravděpodobně jít, než řeknu něco, čeho budu později litovat. Miluji tě, měj se, drž se, čau. Dobrý, další zpráva, kolik jich tady ještě, tohle je krátká. Ahoj Robin, omlouvám se, že moje předchozí zpráva byla tak hrozná, jsem pod velkým stresem. Nejsem si už jistá ničím, co se děje a také o ničem nemůžu moc mluvit. O, a také rozhodně s nikým na téhle vodní planetě nechodím, netuším, co jsem si myslela. Říkal jsem ti už, jaká je tu zima, představ si to, nemůžu ani použít suchý šampon, protože vím, vítr zmrazí všechnu vlhkost v mých vlasech. Hustý, co? Inuj, jsem si jistá, že jsi na mě naštvaná po tom, co jsem řekla, ale právě teď bych potřebovala podporu. Jsi moje sestra, miluji tě. Promiň. Jo, to bylo všechno. Hej Robin, potřebuji, abys to někdo věděl. Bojím se, že se stane něco děsivého. Dobře, měla jsi s Alterou pravdu. Naprostou pravdu, OK, měla jsi pravdu, já ne. Ta kočka by se měla jmenovat Brambora, uznávám. Nucený smích, promiň, špatný pokus o vtip, já jenom nevím, co mám dělat. Myslím, že to musím v tuhle chvíli říct na rovinu. Už jsem stejně řekla většinu. Našli jsme zmrzlého Leviatana, který byl infikovaný Kara. Altera si myslí, že to mohou na něco použít. Zbraně experimentální, léčba... Na spoustu věcí, ale na jednu stranu je to hnusné a nebezpečné, ale rozhodně ziskové. Co když se to dostane ven, zatímco si s tím pohráváme? Nebo hůř, co když to skončí jako biologická zbraň ve špatných rukách? Doufám, že je jenom přeháním, ale nemyslím si to. To je jedno, ozvi se mi prosím, zrovna teď bych potřebovala podporu. Jsi moje sestra, miluji tě. Tohle je pravděpodobně poslední zpráva, o kterou od Segry máme. A ta Kara... Je pravděpodobně ta nemoc jedničky. A ten Leviatan se nevyléčil, protože je zmrzlej. Takže ho bude muset najít asi. Hele, tohle je čumík, ale nějaký vytuněný. Dobrý, takže teď by to chtělo najít nějaký řasy. Támhle jsou, to je paráda. Nějaký houby, nějaký šutry, aby jsme si udělali tu kudlu. Konečně jsme tady ztratili, nebo ne ztratili, ale strávili 20 minut jenom kecáním. Ty vare, to je takový nezvyk, když se vynořím na tu hladinu, že to je, není volný prostranství, ale je tam prostě
Měla bys být schopná to použít. Ano, měla. Když se vynořím na tu vodu, že tam je prostě ten led a pevnina. To jsme nebyli zvyklí z prvního dílu. A už tady něco mručí. Čau čumíku, pojď sem. Tady už máme nějaký nový zvířátka. Takže jo, tady to je nový. Mimo jiné. Pojď sem. Čumíku! Tak ne, prej. No, všechno prozkoumáme, až budeme mít sondátor. Nebo sondátor, no takový to. Skener, ten, to je přesně ono. Jinak teďkom tak nějak zjišťuju, že vlastně tady není žádná staroskotaná loď. Jako byla v jedničce, tím pádem bude asi trošku složitější, no. Delší získat titan. Tak, já bych potřeboval tady, přesně tohle, asi, teda, myslím. Na tu gumu, že ano. A máme plný invent. To tady trošku očešu. Výborně. Chtělo by to určitě ploutve a všechno možný. No, instantní to není, ale rychle se to načítá zpátky, ten vzduch. Tak. Jo, ty tam tady asi bude dost potom. Je, hele. Nějaká jeskyňa. Co to toto? Sebrat tuškovník. Obsahují elektrické... Jo, kde to použít na skladování energie, takže to je taková živá baterka, jo? A nebo to bude využitelný v nějakých receptech určitě. Tak, máme tady další. Oxygen. Ano, vzduch. Rozumím, vím. Děkuji. Tak. Počkej, tohle chci. Materiály, dej mi gumu. Tak, teď si můžu udělat. To taky, ale uděláme si určitě kudličku. Když si ještě uděláme další gumu, tak si uděláme určitě ploutve, protože budeme moct plavat rychlejš. Tak. Výborně. Kompas. Budu potřebovat elektrický a takový, to je jasný. Tady na to budu potřebovat baterku. Ačkej, baterka. Jo, takže ten stužkovník je místo těch, jak se tomu nadává. Dřív se používali na měď a používali se kusy těch korálů. Takže to už mám nasazený, tohle si dám na jedničku. Tak, výborně, hezký nožejček. Tak, dřív se používaly kousy nějaký tý houby. Vy jste to nakrájeli a to sloužilo jako baterka. Co to je za zvuky? To tady furt padají šutry z nebe. Ježíš Maria. Doplnit kalorie, tak jo. A rovnou i vodu. Tak, tamhle jsou tušňáci. Tohle mi asi hodně připomíná sopku. Takže to se mi nelíbí. Ani nevím, jak tady má být jako velký. Co se týče rozlohy, jaký tady vlastně budou biomy. Rozhodně mi to nepište, já si to chci zjistit sám. Protože to je kouzlo v těchto hrách, v survival hrách, prostě objevovat. Když jsem hrál taky Valheim, tak jsem si nic nespoileroval, nic jsem si nehledal ani. Prostě jsem jenom ve hře zkoumal a ono se to časem podá. Oxygen. Jo, všiml jsem si. Kyslík. Chtěl by to lahev. Hele. Čau. Sebrat tučně. A co s ním budu... Počkej. Ne, tohle je živej. To není ten robot. Ale co s ním budu dělat?
Co s tím mám dělat jako? Čau chlapče. Já se pustím. Co já s tebou budu dělat? Velkýho nevezmu? To si jako můžu vzít mláděta a můžu si je ochočit nebo co? Dangerous weather approaching. Seek shelter. Blíží se nebezpečné počasí. Najděte úklid. No tak já najdu úklid pod vodou. To bude asi jednodušší, ne? Tady jdeme sbírat materiály. Rád bych si udělal ten skener. Takže potřebuju baterku a potřebuju ještě jednu tu kytku. Na tu... měď. Paráda. Něco tady v dálce řve. Nějaká potvůrka. Tak, čumík. Čumík arktický. No, tak to dává smysl, že je trošku jiný než ten původní. Oxygen. Zásoby Altery jsou někde poblíž, jo. Nouzové zásoby, výborně. Takže já tady budu dostávat ještě takhle signály, jo. Chtělo by to rozhodně nějaký ten skútr, aspoň ten ruční. Bych mohl rychleji plout. Ty ledový kry tomu dávají taky na atmosféře. Hele, fragment kluzáku, no super, tak počkej, já nemůžu. Nemůžu si udělat tady značku. Ježíš Maria, ono je to 100 metrů někde pod vodou. Tam já se utopím, ale... To asi neklapne, ne? To asi nebude dobrý. Nebo tady můžu... hele. Můžu tady vyplavat. Jo, vypadá to, že je to nějaký... Když to řeknu, byl by vnitroblok. A fakt, že jo? Je tady všechno. Tak. Jdeme se podívat, co nám tady zbylo. Sebrat bojku. Použiju svůj perek nalezení, jasně. Lékárna. Co je toto? To je nějaká věcička, která se dá oskenovat. První pedáčko, jasně. Světlice, to mi je asi tak na dvě věci. Jdem tu vodu. Plný inventář? Daj mi tu vodu, vyplav nahoru, ale rychle. Ne, že se zabiješ ne v prvním díle. Vypij tu vodu. Asi zahodíme jedny ty chaluhy. Jsem to měl nechat doma, sakra. Tak. Pak máme tady ještě hezkýho. Baštu. Tady je hodně materiálu, to vypadá okolo. Ježiš, co je tamhle to? Ty zelený potvory. Jsou nějaký kořeny. Tady to je rozhodně zavřený. S tím nic neudělám, takže beru pedáčko. A jdeme odsaď. Počkej, tady si ještě vezmu tohle. Jo, je mi to úplně jasný. Tady se dá jít ještě, tady ještě krabice. Tu si ještě vezmu. A pak půjdeme zpět do modulu. Tak. Chtělo by to lahev si udělat. Jo, tady jsou dvě krabice, sakra. Ale já jsem vyhodil ty chaluhy, takže by to mělo být akorát. Voda, das is good. A bašta. A tadle je zajímavé, hezký je to. Chce to udělat tu baterku, ať můžu mít kluzák. Protože, a je dobrý, že mám tu bojku, protože já si tu bojku dám přesně k tomu kluzáku. Co je tohle? Nějaká ryba. Jako pěkný to je. Ale zjistíme víc, až budeme mít skener. Ber to.
Titan bude lepší než to. Lepší než... než ta... Ale stříbro, výborně. Titan se bude hodit víc než ta chaluha, ale ty chaluhy jsou kousek, takže si můžem... Oxygen. Jo, on je tady zrovna nade mnou shooter, takže... Tak. Výborně, tady máme část kluzáku. Takže pojď. Bojka, popisek. Kluzák. OK, a padáme. Pak je tady. A zase titán. Já chci tu kytku. A nic, já se vrátím teď do modulu, vyložím si náklad a půjdeme ještě sehnat tu kytku. Koukám, že pokud bych sebral síťovinu, tak si můžeme udělat zatím aspoň... Tady všechno vyházím. Tak si můžeme zatím udělat aspoň lepší dýchání, láhev. Jo, každopádně by to rozhodně chtělo... Určitě by to chtělo nějaký ten konstruktor, aby jsme si udělali nějaký základní, nějakou základní základnu a taky skříň. Kdo se nám stmívá zase. To je stmívání tady. Co to je, východ nebo západ? No, je to docela takový, je to západ, ale je to hustý. Já potřebuju šup. Jasně, síťovina. To bude stačit asi a jdeme zpátky. Tak. Si uděláme síťovinu. A teďkon, pokud použijeme dva titany, tak si můžeme udělat lahev. Přidány plány, opravátor, výborně. Pro luxusní a VIP dýchání, jo, můžeme vylepšit. No počkej, ale jo, tady můžeme potřebovat krystalickou síru, takže to jsou takový ty bouchací rybičky, chápu. Tady potřebuju baterku. Chtěl bych to dneska zakončit tím, že si vyrobíme skener. Vylepšená... Počkej, tady máme tu vodotěsnou skříňku, to je taky dobrý. Hele, voda je z těch měchýřovců, jasně. Já potřebuju tu kytku, abych si mohl udělat tu baterku. Ještě uděláme tady síťovinu, ať trošku ušetříme místo v inventáři. Tak, padej tam. Stříbro, o to bych nechtěl přijít. Tohle si vezmu a tohle tam uklidím. Dá se to sežrat, ne? Jo. A teďko najít tu kytku jednu. Nějakou. Někde tady. Tady zase padá. Jo, sníh. Mám tady sněží. Super. Tak, já jsem ji předtím našel v nějaký jeskyni. A to vypadá, že tamhle to by mohla být ona. Hele, a dokonce dvě. No, davaj. To rozhodně beru. Takže teď můžeme udělat baterku. Když seženu ještě. Tamhle vidím další. Pravděpodobně. Jo. A ne jednu. Hele. Super. Tohle by bylo fajn si pěstovat. Tady nic není, bo... jo je, hele. Měď. Výborně. A? Že by Aurora Borealis? Jo, polární záře. Ty brďo. Tady to vypadá. Tady to vypadá parádně. Tak jo, jdeme udělat skener. A příště se pokusíme asi o...
No, musíme najít druhou část hlavně, ale bychom se mohli pokusit udělat ten skútr. Ten kluzák. Tak, a davaj skener. Výborně. Dobře, mám skener. Oskenovat sám sebe můžeme. Pak je tady ten opravátor, ale nemáme ještě plány na ten konstruktor. To budeme muset taky ještě najít. Vyhledávání. Nemůžu oskenovat sebe? Nemůžu. To nevadí. Chtělo by to nějaký další prostor, no. Jak je daleko ta? 170. Tak to ještě, oskenujeme ještě část toho dneska, toho kluzáku, a vezmu si tu bojku, protože tu můžu využít jinde. Šup. Měchýřovec, toho tak nějak známe, ale skenovat můžeme. Tak pojď, skútříku, tohle si beru. A? Jedna ze tří? Já myslel, že je ze dvou. Dobrá, no, tak máme jednu část. A potřebujeme ještě další dvě, tak to jsem zvědav. Jestli se nám to podaří nějak... Hele, to bylo olovo. Jestli se nám to podaří nějak rychle najít. Nemyslím asi dneska, ale v příštích dílech. Bylo by fajn, kdybychom to do příštího dílu dali dohromady, no. Takže ještě než to ukončíme, tak se vrátím zase do toho modulu. A následně si ještě přečteme nějaký novinky, co se nám dostali do PDAčka. Co ty? Co ty na mě dorážíš? Morská opička. Nezdar. Počkej, ty mrcho. Ty mrcho, mrňavá, ona mi to ukradla. Některá zvířátka jsou velice zlodějská, no to jsem si všim. Jenže... No tak si ho nech, no. Ty opice jedna. Okraden hned v prvním díle. Dej to sem. No jo, a jestli to pustila, kam to spadlo? No už to nemá. No ty opice. Tamhle? Že by to byl můj skener, nebo to je nějaký vajíčko? Fragment gravitační pasti, no to je super. Tak víš co? Když už nic jinýho. Warning. 30 seconds of oxygen remaining. Jo, to je v pohodě. Počkej, já to chci pustit. Frag.gravit.past. Tak. Vůbec nevím, kde mám ten skener. Jestli tady. Vidím ho, mám ho. Oxygen. Super. Tak jinak. Tak opičkám ne. Tu pasci vezmu, nebo naskenuju. Doufám, že neumřu. Výborně. Takže už víme, že... Běž do háje, ty opice. Ne. Na tyhle pozor, ty kradou. Tak, tohle teda seberu, tohle naskenuju. A teď jdu konečně teda domů. Tak, co je toto, prosím? Mandragora kroucená. Bude toho asi hodně na čtení. Nějaký nový plány. Počítačový čip, hele. Vzorek plochého korálu, ten ještě furt budeme potřebovat. Už umíme bojku i... Opravátor, to všechno umíme. To je paráda. Databanka Altera. Záznam konverzace Samanty, Io a Freda Lensera. Říkám ti sami,
Taky vidíš divné věci, když strávíš půl dne v Sea Trucku. Další vandalismus? Nebyly to opět mořské opičky? Nemyslím si. Nemůžu se zbavit pocitu, že je tahle planeta prokletá. Nic jako kletba neexistuje. Jo, to máš asi pravdu. Nic takového není. Stejně bys o tom nechtěla slyšet. Jako to obrovské stvoření zmrzlé v ledu. Co? Kde? V jeskyni, kousek od vaší laborky. A teď ta zvláštní část. Jakmile jsem to nahlásil, uzavřeli celou oblast. Nechtějí, aby tam někdo chodil. Ale proč? Sami, nejsem žádný biolog, ale myslím, že s tím bylo něco špatně. Jeho kůže se zdá poškozená, mimozemšťan. Na mimozemské planetě? Ne. Myslím to vážně, sám. Něco není v pořádku, kéž bych ti to mohl ukázat, ale nemůžu se tam vrátit. Nemůžeš? Ale možná budu vědět jak. Ať už myslíš cokoliv, nikdy jsme nevedli tento rozhovor. Takže ségra věděl něco. Robin, byla jsem trochu nervózní, když jsem spadla do neznámé oblasti, ale naštěstí se zdá, že tento biom má spoustu minerálů, které mohu použít na nástroje vylepšení. Nechtěla bych zažít další situaci jako Byzantos 5, když mě tam Xenoworks vysadili. Nebyly tam téměř žádné zdroje. Přežil jsem tam 3 měsíce jen s nožem, svým šťastným PDA a kouskem lana. Stále jsem na to celkem pyšná. Nezbedné opičky. Tak nějak mi přijde, že cíleně jdou po mých věcech. Tak to nebude jenom skener, ale budou krát všechno. Skenování. Vezmu baterii Titana, mám skener, oblíbený nástroj každého xenobiologa. Tato planeta má fascinující floru a faunu a já se nemůžu dotkat, ať se toho od nich dozvím víc. To mi umožňuje přístup k větší sadě nástrojů. Předpokládám, že Altera zde zanechala technologie, abych mohla skenovat plány. To by mělo trochu usnadnit přežití a průzkum. Neboj se sám, nezapomněla jsem, že jsem tu pro tebe, ale nemůžeš škodit udělat malý průzkum, že? Vím, že bys udělala to teď. S tím, co se tu stalo, slibuji. A co se výzkumu týče, tak geologická data. Galenitový bíční lek. Minerální ložisko, které často obsahuje olovo a titán. A co jsem tady ještě na to? Bíložravci, menší, měchýřovec, jasně. Převážně nevšímavý okolním hrozba. Závěr. Jedlí. Membrána možná využít jako vodní filtr. Tak další, co tu máme. Tadleta potvora, respektive kytka. Mandragora kroucená roste v mírných korálových pásmech. Její listový baladchín fosilizuje fotosyntéze sluneční světlo a poskytuje stín cibulovité struktuře pod ním. Aha. Takže to bychom měli věci, to co jsme našli u toho v tom PDAčku, to byl ten rozhovor. Tady máme deník, některá zvířata, tohle to všechno jsme už četli. Takže tohle to bude asi pro dnešní díl všechno. Vím, že jsme tady toho hodně četli dneska. Ale to prostě k Subnautice patří, pokud chcete ten příběh nějakým způsobem si ho rozšířit, tak to chce číst. No a my se uvidíme zase příště, takže... Jo, tady je nebezpečný počasí, koukám furt. Takže my se uvidíme zase příště. Já vám díky za zhlédnutí, doufám, že se vám Subnautica Below Zero bude líbit. Já jsem sám zvědavý, co nám ta hra nabídne a my se zase uvidíme. Díky za zhlédnutí, čus bus a čágo bágo příštích videí.